Na salát z kinoji si kinou uvaříme v zeleninovém vývaru nebo v osolené vodě podle návodu. Papriku, cibuli i cuketu si nakrájíme na menší kostičky, osolíme, opepříme, přidáme lžičku oleje a pečeme 20 až 30 minut v předehřáté troubě na 200 stupňů. Petrželku nasekáme na jemno, olivy i sušená rajčata nakrájíme na menší kousky a vše smícháme s uvařenou kinou. Přidáme pečenou zeleninu, rajský protlak smícháme s citronovou šťávou, osolíme, opepříme, přidáme trochu vody a smícháme s kinou. Salát můžeme i hned podávat nebo necháme v lednici vychladit. Děkuji za zhlédnutí, budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!